večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer u prvního regulérního věšáku. Správně. My vám všem děkujeme za spoustu dotazů, které jsme dostali. Ovšem z nich jsme mohli vybrat jenom některé. A tudíž teď tady vidíte ve studiu zástupce těch dotazů, které jsme vybrali, vlastně jejich autory. Já doufám, že na všechny vás se dostane, že nám zbyde čas na všechny. No ale já nebudu teď už dál mluvit, protože tím bych vlastně ubíral cenné vteřiny tomu, na kterého se těšíte, vašemu oblíbenci, kterým je herec, moderátor, otec, ano, manžel a tak dále, encyklopedista, cyklista, tamhle je Petr Nárožný. Ta hudba to nebylo náhodou, to no, je určitě Bonaventurova pomsta, protože to je protektorátní dětství. Takže tady se asi trošku naráží na věk. Abychom začali od začátku. To šlo Sampionu, když Němci dosáhli něco obzvláště, tak Oberkommando des Wehrmacht tohle to jako hlásí. Vůdcova hlavního stanu, potopili nějakou loď třeba. Hudmiminka. No, tak kdy jste se narodil, kde jste se narodil, komu? No, komu jsem se narodil? Mamince. No, mamince jsem se narodil. Maminka nebyla v žádné politické straně. Narodil jsem se v 38. roce a narodil jsem se v Praze. Pražák, chřtěnej Vltavou. Co jste měl rád, co jste nesnášel? Třeba v tom jídle, řekněme. V jídle, to je jednoduchý. Tak já jsem takzvaně polívkový. Já mám strašně rád polívky a takový. A když čím víc v nich stojí lžíce, jak se říká, tím radši takový. Ale pak mám taky rád hospodský polívky, takový, který jsou z těch všechno, co zbylo, a jak se vypláchnou ty pekáče. To mám taky rád. To zas doma nejde udělat. To nejde nahradit ničím. Miluju do dneška asi na prvním místě česnekovou polívku. To teda jako za ní, ta jede ve žlutém trikotu někde strašně vepředu. Tu bych mohl jíst denně, ráno, v poledne, večer, kdyby to společensky bylo únosné, ale to bohužel nejde. Snad Američani přijdou s nějakým česnekem, který vůbec není cítí jako česnek. Pak zase nevím, čemu to bude, jo. Na druhá věc, kterou prostě jaksi zase od dětství vůbec nemůžu, dokonce nemůžu ani sedět u stolu, kde se to je držková polívka. Držková polívka a hned vedle toho je pajšel neboli pličky. Dobře. Tak u nás se to nedělá jako v rodině, ale když někdo nabere tu držkovku a teď to tam visí, tak to já... To už pruží, jsem jako... No, pruží, no, ano. Když se tam zahoupe, tak ta kůžecí kůže... Nechme to, vraťme se. Děvčata, jaký typ se vám líbil, nebo ženy potom? Nebo muže. Miloval jste třeba nějakou paní učitelku ve škole? No, v první třídě paní učitelku Laváčkovou. To je ale asi úplně normální, že se kluci zamilovávají do svých paní učitelek. Zamáváme jí? No, snad jo. Paní učitelka Laváčková, ona byla mladá, takže dneska už bude ve zralém věku, teda jistě velice. No, kdybych jí mohl pozdravit velice. Ta mě neotrávila školu, protože to byla velice laskavá paní učitelka, bezvadná, příjemná. Když jsme u té školy, tak já už tu mám dotaz pana Miroslava Procházky z Pecky. Ten tady někde je, tuším. Já jsem Procházka. Ano, výborně, vy jste to přednesl. Pane Nárožný, ano. Kdybyste byl spolužákem Macha, Šebestové nebo Horáčka, s kým byste chtěl sedět z nich a proč? No, já si myslím, že nejspíš Horáčkem. Já bych seděl asi vedle Horáčka, protože já bych tak nějak asi k němu patřil. Přihlásil se nám pan Kala, kterého teď hledám, tady ho někde máme. Ano, tady. A to je váš spolužák. A on přines takovou fotografii. Ahoj. Ano, zatímco se budete zdravit. Tady, kdybyste našla pana Nárožního, ono jich je tam hodně, to se vám asi, to bude dlouhý pořad. Já si bojím, že bych vám nepomohl. No. Tak to zkusíme. Zkusíme to, já bych tipnul tady, ale já už jsem si to prohlížel předtím. Ano, to jsem já. Ano. Tady je dokonce Vlasta Apeltová, je to tak? No. Dneska Štěpová. No, ta je v sociální demokracii. A vy jste tam... A nejčastěji cestuje. Cestuje, ano, hodně. No vidíte.
Dvakrát v měsíci reprezentuje naše zájmy v zahraničí. Vy jste se podepisoval jako barán. Co to je tady? Barán, je tam napsáno barán nárožní. To je žertík takový. Barán školní, no. Asi jo, já nevím. To byla přezdívka. Já myslím, že je to baron. Baron. Co z vás chtěli mít rodiče? Teď bych měl být asi velice loajální, nebo se mamince a říct, že ze mě chtěla mít slušného člověka. Jak moc se to povedlo, nevím, ale takový ty základní věci, jako nekradu. To bylo takové jedno moje tajné přání, když jsme u těch krádeží. Já jsem se tak říkal, že by to byla sranda. Kdyby tak člověk mohl být čaroděj nějakým a třeba v té naší hezké zemi mávnout proutkem, tak jsem si představoval. A kdyby všem lidem, té 10milionové populaci, zmizelo to, co kdo ukradl. Každý, kdo pracoval v továrně, prostě pak odnášel domů samozřejmě celoročně šroubováky, plek, vrtačky, nástroje. Kdo pracoval na mandlu, posléze odnes celý mandl, akorát z válce mu musela pomoct manželka, ten je dlouhý a těžký, že jo, prostě. Tady se ukradlo hodně věcí, ale říkal jsem si, ta legrace, kdyby to v jeden moment zmizelo. Že byste třeba šla chatovou osadou, kde by byly jenom komíny. A jo? Nic. No. Člověk byl parníkem na slapy a kolem by nebyla jediná chata. Možná. Tady bylo chat. Možná. Tady bylo sídliště domů takových těch pěkných. Lidi by na vás klepali, nepůjčil byste mi aspoň zimní, když my nemáme co na sebe. A už tu máme otázky od diváků. A první je od paní Marie Jériové. Ta píše, vážená televize, viděla jsem váš první pořad a doufám, že bude lepší. Cože? Lepší a lepší. No, tak. Dobře. Tak a... Takhle to je. Neznám vás jako mladého herce. Kdy a v čem jste poprvé hrál? No, já jsem hrál ku podivu Ochotničky v Praze, tam je činoherní klub, tam byla v 50. letech, někdy v roce 54-55, ochotnická scéna, taková poloprofesionálně, říkejme, jmenovala se to Malá scéna, tam já jsem začínal hrát divadlo, to jsem byl tenkrát vlastně před maturitou, ještě mladý kluk, no ale pak jsem léta letoucí nehrál, takže ta paní, která mě zaregistruje jako herce, mě ta už mě zná takhle. A jelikož vypadám zhruba 40 let skoro stejně, jo. Dodělá ta upotřebovaná hlava, tak prostě, mě, prostě to je ten starý, to je ten s tou hlavou, to je ten nárožný. Takže já jsem na tohle to zvyklý. Takže já jsem nikdy vlastně pak už mladýho ani nehrál, protože jsem se k tomu dostal strašlivě pozdě. Dobře, já se zeptám jménem paní Antonové z Prahy 4, nějaký druh reklamy byste byl ochoten točit? Třeba až jednou Bček v důchodu a kdyby přišli a řekli, pane nárožný, pojďte se, je to pro firmu Sony. Potřebuji. A je to jo, tedy, řekli jo, a tak dále. Řekli, chceme změnit logo. Ano. Prostě. Ta hlava se nám tam hodí. Dívali jsme se na důchod, máte ho slušnej, 4830 korun. My bychom vám za to dali 4 miliony 800 tisíc korun prostě a je to takový dědek, který kašle a přejde ulici a řekne, že se těší domů, že má doma nějaký rádio třeba, no. Kdybyste nebyl hercem a mohli byste si vybrat některou z profesí vašeho hrdiny, které jste stvárnil, která by to byla a proč? Lékařem to už asi nejde vrátit, dirigentem se nemůže člověk stát. A z těch rolí, co jste hrál, ale? Z těch rolí? Já jsem hrál většinou blbý krále. Pane nárožní, kvůli herectví jste opustil zajímavé zaměstnání, odstranil jste vadu řeči, co strašně obdivuju. Nechal byste si kvůli roli narůst vlasy?
tak. Kdybych byl jedním z našich politiků, který ho mám docela rád, tak bych řekl, že jste špatně položil otázku. Když to někdo prostě plešatej a má takzvaně sokratovskou pleš, to je pleš, kterou mám já, neboli totál. Prostě jenom tady takový ty mantinely z těch vlásků. Tak to prostě člověk jako vypadá starší, ale já si myslím, že by to byla v mém případě tragédie. To já zase jsem dost soudný člověk na to, abych si řekl, že už to už s tím nehejbat, abych tak řekl. To takhle, ať to zůstane, já myslím si, že bych možná přišel i o nějakou roli nebo o něco takového. Ostatně Mercedes má každý dva roky nový model a chladič je pořád stejný. To, já bych s tím nehejbat. Tady je taky taková Vlasová a ta od pana Chocholy z Hradce Králové. Rád bych věděl, jestli používáte běžné šampony nebo šampon a kondicionér v jednom, který prostupuje až ke kořínkům a trvá a trvá. Ano. A má obrovskou prací sílu. Ano. Já jsem tu měl jeden dotaz na vaše číslo bod. Když jsme byli na zájezdu ve Francii a já jsem si chtěl koupit boty, které jsem si kdysi koupil tady ve Svitavách, takový kotníčkový zjemný hnědý kůže, který měli vnitřní takový zip. A v Čechách to zmizelo a my jsme byli v Lyonu a tam jsem chodil po městě, po tom krásném městě, spousta kšeftů s botama a teď jsem je začal tak jako vidět, že tam to a tamhle v tom obchodě a tamhle v tom obchodě. Jenže Francouzi jsou přece jenom drobnější a možná mají ty nožky menší. Není to takový, že od číslo víc už je futrál na housle, jak se říká. A teď vidím Bata. Tak se říkal, no Baťa, kdo mohl znát líp českou nohu než tenhle ten pán, se říkám, tady budou mít boty pro Čecha. Tam byl opravdu nádherný kšeft, hrála tam hudba, byly tam takový chromovaný mísy, obrovský, a ty byly plný krásných bot. Já jsem tak procházel a tak a najednou uprostřed té chromované míse tam navrch ležely tyhle ty, které já jsem scháněl a vypadaly dost velký. Vzal jsem ty boty, prostě hned jsem si zůl svou nata, no samozřejmě byla mi, ale žena vždycky říkala, zkoušet v obě. Jak stárneš a propadá se ti ta klenba, každá noha je jiná, musí se zkoušet v obě, dobře. Tak jsem si, oblík jsem si tu, a teď na to koukám, říkám si, ale sakra teda na to, že teda nový boty, to je zaprášený a na to už jsem vůbec. Teď jsem si ovšem během toho zkoušení všimnul, že v tom krámě hudba hrála dál, ale lidi přestali nakupovat. A už všichni měli tak levohled nebo pravohled podle toho, kde stále, a všichni se dívali na mě. Ty, kteří se na mě nedívali, tak přátelé je upozorňovali. No samozřejmě, poenta jasná, že jo. Já jsem stál u místa, kde kdo si koupil nový boty, tak tam ty starý hodil. Teď tu máme celou sadu úžasných dotazů z oblasti politiky. Ne. Pan Ladislav Jandáček je zde? Tamhle. Tady, ano. Kdybyste byl pověřen sestavením vlády z našich umělců, koho byste nominoval a proč? Nikoho. Samozřejmě, že by šlo žertovně nějak asi se pokusit sestavit vládu. Některé vlády prostě člověk ani nesestavoval a jsou žertovný prostě sami o sobě. A to Iva Borovičková ze Štenberka, tuším. Ano. No ale přece jenom, pane nárožný, kdyby vás předseda vlády Miloš Zeman jmenoval ministrem kultury, tak co byste zařídil? Já bych tedy především nechtěl být ministrem kultury v žádné vládě. Je to spojené se strašnou prací, se smrtelným vyčerpáním. Mně se líbí na politicích, jak chtějí všichni sloužit. Chtějí sloužit lidem. A hrnou se do toho prostě i ve vysokém věku, že jo, některý prostě už jsou opravdu. No. Že se na ně díváte, on sotva z toho auta leze, ale leze sloužit.
A už vám říká, že se chystá sloužit i v dalším období. A že bude sloužit i se ženou, oba. Tak si vždycky říkám, že je to trošku podezřelý prostě. Spousta diváků volá, třeba tady přání, inženýr Reindl ze Zábřehu volá, kandidujte na prezidenta České republiky, vidíte? A nebo Vitrovská, paní Vitrovská z Prahy 4, ta už vás tam vidí, co byste udělal, kdybyste se stal prezidentem ze zahraničí? Je ze zahraničí. No, prosím. No, nechcete robiť na Slovensku prezidenta? Ne. Tak se znamá hezkej. Hezky čte slovensky. Nechci, ježišmarja. Teď mám kluka, aby ho někde vozili v kufru přes hranice. Troufl byste si po těch letech trefit se do vkusu vaší ženy? Ale tak já jsem dovedl dřív odhadnout dost, jako co se mé ženě líbí. Ale musím říct, že po převratu, kdy se tady jaksi otevřely ty krámy a ty možnosti. Už si netroufám radit a kolikrát jsem se už taky pěkně seknul, že jsem jako říkal, je, tady to jsou krásné boty a ona říkal, ježišmarja, co ti tyhle budou líbit a tak dále. Podívejte, my tu máme šest různých klobouků. Třeba můžu vás poprosit, tam tak klobouček, jenom taky. Který byste vybral své paní? Že by takhle vypadala moje paní. To byste mi nepřál. Ne. No, tohle to taky ne, protože to je takový tmavý, tohle asi taky ne. Já mám dojem, že by to bylo něco mezi těma třema. Jo. Takhle? Já si Dobře. Tohle by to mohl být. Tak si to pustíme. Který by to byl? Ale tak jsou tady třeba dva, který by se mi líbily, ale zvítězí určitě jenom jeden. No. A to je tehle ten. A tak ten se mi taky líbí. To jsem moc ráda. Tak se na mě ukažte. Bez brýlí, protože klobouky s brýlemi nejsou vhodný. Mm-hmm. No to je úžasný. Krásný. Ještě bych nějakou otázku. Jak je to u vás s domácími pracemi? Například, jak často pan nárožný je nádobí? No, tak za 26 let společného soužití to mohlo být dvakrát, třikrát. Co, Maria? No, já mám pocit, ale že pan inženýr to zapře. Mistře, můžu se vás zeptat, nezasteskne se vám někdy po projektování kravínu a vepřínu? Můj přítel a kolega, inženýr Mirek Černý, my jsme spolupracovali v zemědělské projekci v podniku, který se jmenoval Sdružení Velkový krmen a měl ve znaku takovou krásnou rozesmátou prasečí hlavu. No a to musela být slavná projekční kancelář, protože tam s váma byl ještě jeden pán. No jo. Rocková, rock'n'rollová legenda, lépe řečeno. Pavel Bobek, tady je. Jsme v tom Sdružení Velkový kmen dělali příšerný věc. No strašlivý věc. Tam byl zvláštní ceremoniál pro toho, kdo z nás přišel pozdě a z nás přišel většinou. Ano, ano, ano. Tedy v každém případě velice často já, ty, Jarmila Zděnek, Mírek, Modenka, no zhruba 7-8 lidí. A ty ostatní úředníci, ty se plížili. Když přišli pozdě. Po špičkách s tou aktovkou. My jsme řekli ne. My ne. My jsme se k tomu hrdě hlásili. Tenkrát byla písnička, která se zpívala v jednom filmu. Zpíval ji Ladislav Pešek. Dost jsme ji neměli rádi. My neměli rádi. Já s písničkou jdu jako ptáče. Ale připadla nám, že do toho Jitra krásně jde. Do úředníkova Jitra. A ten, kdo se tam zapsal po 8 hodině, musel po celou dobu... Než přišel do naší kanceláře, což byly asi... Troje dveře a chodbou a za roh. Tuhle písničku zpívá. Ano, šel tam, musel zpívat. Já s písničkou do jako ptáček. La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la. Když měl člověk zlomenou nohu, že nemohl spěchat, tak se dostal i k další sloce. To se děti podiví, až nás spolu uvidí. No, ono by se o tom dal povědat dlouho, ale my jsme se na tohle připravili. A my vám to všechno v kostce, protože tady byl dotaz na ty kravíny, řekneme písni. Kravín můj, vidím ho v lukách stát, bílej štít, kolem výběh z tmavých klád, velká jímka opodál, a komu z vás nevoní hnůj, tomu naposledy říkám, kravín můj. Včera v poledne jsme skončili. Přišel pošťák, který mi podával dopis z ministerstva. Měl jsem radost, jakou může mít ten projektant, jehož kravín už konečně postavili. Kravín pro 80 dojnic s moderním roštovým stáním, s přípravnou, se schrnovací lopatou, s kalištěm a s hnojnou koncovkou. Otevřel jsem dopis, který začínal tak hezky dvěma slovy. Vážení soudruzi, pěkně jste to postavili. Nemilá však zpráva. V okolí, že není běda, ani jedna kráva. A přitom to tak hezky začínalo, když jsem si prvně řekl, kravín můj. No moment, kravín můj, ne? Kravín můj. Já to zpívám. Můj kravín, no já můj. Miloš Snop. Ale aby nemluvil pořád jenom Petr, my jsme se stavili v činoherním klubu u kolegy Michala Dlouhého a on nám něco řekl na vás. Já vám můžu vlastně jako příklad říct jednu z posledních historek, kdy tady měl kulatiny. Pozval nás, všechny kolegy, všechny zaměstnance činoherního klubu pozval na pohoštění a on jako spořivý člověk, což už víte z prvního dílu Ješáku, dohlížel na to, jak teda to jídlo mizí a podobně. A teď kolem 4. ráno začal končit ten večírek. Všichni se rozcházeli, zbylo nás už jenom pár a toho jídla tam zbylo strašně moc. Tak Petr samozřejmě, díky tomu, že je spořivý, nenechal jen tak věci ležet ladem, vzal igelitové tašky, naskládal to do igelitových tašek a zavelel, že se jede na hlavní nádraží. A Petr Nárožný ve svém věku, v této dobré náladě ve 4 ráno, chodil po hlavním nádraží, vytahoval z děr ty bezdomovce a servíroval jim ty chlebíčky a párky a pivo, které tady zbyly po nás. Takže lakomec, ale velkorysý. Peťo, to řekl Aleš, jo? Ne já. No a od té doby, když jde Petr Nárožný kolem hlavního nádraží, tu vybíhají bezdomovci, líbají mu ruce a nazývají ho svým otcem. Teď už pojďme letem světem k posledním otázkám. Čeho se na světě nejvíce bojíte? Jednou jsem se bál opravdu dost, hodně. Když jsme byli s Pepou Abrahamem, u Trokovicích je letiště a tam se vyrábí akrobatické letouny. Že jsme tam přišli a oni řekli, no a součástí té vaší návštěvy je, že se tady svezete, lítáte rádi, ne? A najednou jsem seděl v tom akrobatickém zlínu Z, a má to nějaký číslo, nevím jaký, malinký letounek. Vyletěli jsme a ono to tak jako jenom kousek jede, hned to odskočí, jak zata, už to bylo nahoře. Ten pilot, tak na mě koukali, tak co,
A říkám, no co, to dobrý, a neskočíme si trochu? A říkám, no, no, to jak skočíme? Co bychom si skočili? On říkal, no trochu ne, něco děláme. A říkám, no ne, nic, tak hezký let, a teď se zase Pepík Abrám čeká, aby zase on letěl, že jo? A on říká, tak si skočíme, ne, trochu ne, tak něco. A pakhle třeba udělal takhle, mňo. Vážení přátelé, my jsme prostě chvíli letěli takhle, chvíli nahoru, pak takhle odpadlo dolů. Hrůz za hrůz. Já jsem neustále se takhle opíral o to letadlo, o ten předek, a on říkal, pane nárožní, neopírejte, jsme se stejně ve vzduchu. Přistáli jsme, takhle jsem tam seděl. A Pepa Abrahám, který viděl kus té sestavy, ten už byl připravený, že nenastoupí do letadla, a povídá, Petře, ty jsi vypadal jako Lenin. Ty jsi měl... To bylo hrozný, on říká, tam byl úplně šedozelený, odkrvený člověk. Tohle se ti propadlo všechno. Teď tu máme, já to nebudu číst, spoustu otázek, já je vypustím, protože na to už není čas. Nejrůznějších na řešení nějakého problému, matematické úlohy a tak dále, kolik husí jde, když jde jedna za druhou a když stojí hruška v širém poli, kolik stojí kilo hrušek a tak dále. Pan Kaplan tře ebonitovou tyč liščím, oca seba stále nemá prout. No, hruža. Paní učitelka Iblová z Prahy 10 by se vás chtěla zeptat na něco. Pane nárožní, jak už bylo řečeno, jsem učitelka na základní škole a jsem učitelka matematiky. V minulém věšáku jste mě velmi okouzlil svým bravurním výkonem při vlastně vysvětlování kvadratické rovnice. Já bych ráda se podívala na týden nahory, a tak jsem vás chtěla poprosit, jestli byste mě nezastoupil, a samozřejmě bych vám za to nabídla i ten svůj plat 1800 za týden hrubého. Takže jsem vás chtěla poprosit, jestli mě nechcete zastoupit. Já to jenom počítám, jestli nemá... Jestli vy byste za mě ten týden nehrála, protože my máme zhruba stejný plat. Já... Pojďme to zkusit. Od paní Pěnkavové z Olomouce, ta se ptá na váš největší trapas. Jaký jste zažil? No jo, no tak. Já jsem seděl ve františkánské zahradě v letní podvečer, to už je hezkých pár let zpátky, a četl jsem si noviny. A najednou vidím, že jde můj kolega, kdysi ze Semaforu, který ho ještě dobře znáte, písničkář Mirek Paleček, se skoval za těma novinama, nechal jsem ho přejít, a to musím ukázat. Je. Takhle. Nechal jsem ho takhle přejít, a jak přešel, tak já tiše takhle za ním, a docela lehce placírku, jak říkají fotbalisti, jsem ho nakop takhle do zadku. Ten pán se otočil a nebyl to Mirek Paleček. Promiňte, je, pane nárožní, no to vy, no to jste věrci, já tam ne, opravdu nic, a tak on říkal, všechno dobře, ne, jistě, já se nás neušpinil, opravdu, to bylo, ne, nic, co říkám, no tak to teda, jako to je bezvadná příhoda, a teda, no tak prostě. Jsem si vzal ty noviny, říkám, tak si to dočtu. Čtu asi 12-15 minut a z druhé strany, s kytarou v ruce, jde Mirek Paleček ještě s jedním pánem. Vzpomněl jsem si na ten svůj předchozí nezdar. Trošku jsem se na toho Mirka naštval, samozřejmě, protože měl to být on, to byla prostě jeho blbost, že tam nebyl, že jo. Už trošku podrážděný v té náladě, jsem se zase skoval za ty noviny, nechal jsem ho přejít na druhou stranu, a tentokrát už trošku mrzutej, už to taky nebylo placírkou, ale
bodlem jsem zasuděla ty tři kroky a nakopřeno. Ten pán se otočil s tou kytarou a byl to ten samej pán. Pánové! Tohle, když uděláte, tak tomu se už vlastně nedá říct nic. Taky už nic ze mě nelezlo. Už to bylo jenom takový... To bylo šílený. Já myslím, že není člověka na světě, který by mu vysvětlil, že nárožný nesedává ve františkánské zahradě a kope starší lidi prostě jako do zadky. Jo. To hruza. Víte, že mě překvapilo, kolik diváků projevilo zájem o tuhletu naši rekvizitu, o tu trofej, aby získali. No, on je pěkný ten věšák. Domů, no. On je pěkný. Píšou i třeba, jako nemáme ho kam dát, ale chtěli bychom ho. Ano. No a bylo by na vás teď, nebo bude na vás, abyste vybral z těch dotazů, co padly? Tak já už jsem dostal hodně těch dotazů, takhle. Víš, někdy dělá nějakou besedu, ale který jsem teda nedostal nikdy, a beru ho tedy jako originální, je od paní učitelky s tou výměnou toho povolání. To se mi líbilo moc. To se mi líbilo moc, takže jí beru tímto za slovo. A navíc myslím, že ty učitele opravdu nemají na vyhazování a že takový věšák se hodí. Takže bude to paní učitelka. Já myslím, že kdybyste ho předal vlastní rukou společnýma rukama. Ať vám slouží ten věšák, ne? Jo, a moment, já bych zapomněl, ono totiž přišlo ještě na závěr takové malé překvapení. Přišlo se s vámi rozloučit pár vašich přátel, kteří na vás vzpomínají vděčností. Tady někde by měli...